Michala Jančaříka dobře diváci znají z oblíbeného pořadu Cyklotoulky, ve kterém jako průvodce na kole ukazuje krásy naší přírody. Nyní má za sebou i svůj první literární počin. 22. září pokřtil v hotelu Alpská vyhlídka na šumavské Bučině knihu s názvem Na kole s Michalem Jančaříkem Šumava. Tím pramenem jsou Cyklotoulky, televizní pořad. Natočili jsme po Šumavě asi 30 dílů toho pořadu, takže z toho jsem čerpal, no a potom samozřejmě svých výletů, kterých jsem tady udělal za svůj život nepočítaně. Knihu Michal vydal za podpory Národního parku Šumava a chráněné krajinné oblasti Šumava. Publikaci podpořil i Plzeňský kraj. Kmotrem při křtu se stal ředitel Národního parku Šumava Jiří Mánek. Budou z plemene Vltavy, aby to mělo styl. Publikace, která je spojená s cyklistikou, ať už se jedná třeba o mapu nebo cykloprůvodce, nebo obecně o knihu, co má co dočinit s cyklistikou, tak stojí za to nějakým způsobem podpořit. Kniha nabízí detailní popis 13 cyklotras na Šumavě. Najdete tady také mapy daného území. Určitě to je věc, která zaplňuje díru na trhu, protože podobnou věc jsme tady léta neměli, pokud vůbec měli. A protože současná správa Národního parku chce lidi na Šumavu vítat, lákat a hledáme všechny možné stimuly, jakým způsobem to dělat, tak tato knížka je přesně to, co tady chybělo. Knihu Na kole s Michalem Jančaříkem je možné zakoupit ve všech informačních střediscích na Šumavě. V budoucnu se můžeme těšit na pokračování této knihy, to nás zavede na cyklostezky Českého lesa.